rodinu a když mi ve své kanceláři dává můj šéf kázání, jeho řvaní zarazí se, jak uslyší kukání. V divadle při něžné scéně diváky to cukne, když to náhle v páté řadě z ničeho nic kukne. Virbl zjednal ticho v cirku, že bych slyšel padnout cirku, artista si zahraje se smrtí. Zakukalo z třetí brázdy, artista spad dolů z hrazdy, chudák nyní v pilinách se vrtí. Za týden rozbily se kukačky, co koupil jsem od Juračky. Kuku, nebudou už dělat pravnuku, pánové, to je dneska švajneraj, čestní lidi vymíraj. Kuku, však ho jednou chytěj za ruku. Juračka mi prodal šmejda, to jsem nalít jejda, nekukají, nejdou, zkrátka došli. Juračko, ty nezna Bohu, nedostal jsi mě díky Bohu, bóny, co jsem dal ti dávno prošli.